voi provvedo. Thank you.
Co je nám pro někoho? Já vám představím Honzu Mužíka. Přišel hostování na poslední zápas Honzova Husu neměli. PC Ostrava. Je to vysokoškolák, což je úspěšně zkoušky. Přijel se zaboxovat Rusí a na plénu KSK PSV proti mistrovskému centru. PC je to prostě jo. Na svém kontě má 17 zápasů, z toho 10 vítězí. Boxuje za PC Ostrava. První lize. Sekundanti. Rivoli. Třetí kolo. Pravé stav zápasu na 8-6.